Dobrý den, dámy a pánové, vážení spoluobčané. Hlásím se vám s pravidelnými informacemi o aktuálním stavu v Mariánských Lázních. Nejprve bych začal trošičku pozitivními informacemi, nebo respektive informacemi neutrálními. Jak jistě víte, z nařízení vlády dochází od data 27.4. k částečnému uvolnění těch restriktivních opatření, která zatím byla kladena. Jednak končí zákaz vycházení mimo práci a nákupy, takže v případě, že je to nutností, můžete se pohybovat po veřejných prostorách, jak je vám libo. Nadále je ale podmínkou, že se tak může dít v maximálním počtu 10 lidí a za neustálé přítomnosti ochranných pomůcek. Tato povinnost zrušena nebyla a nadále trvá. K dnešnímu dní se také otvírají další obchody, týká se to všech obchodů do 2 500 m². Chtěl bych upozornit, že v tomto případě se jedná o možnost, ne o povinnost je otevřít. Takže v případě, že se to stavuje na některý obchod a uvidíte, že zůstává i nadále zavřen, je to potom volba samotného provozovatele, do kterému nemůže nikdo mluvit, nicméně mají tedy možnost ty obchody otevírat. Otevřeny jsou také posilovny, já jsem hovořil již s provozovatelem, například Sandovou, ty otvírat budou. Je tam poměrně zajímavý dovětek, který je nutno sdělit. Posilovna sice otevřena být může, nicméně klienti nemají možnost se v posilovně osprchovat. To samé, pokud jste slyšeli poslední vývoj, je například také u koupy obuvi nebo oblečení. Pokud si budete koupit boty, můžete si je v prodejně i vyzkoušet. Pokud si budete koupit kalhoty, tuto možnost nemáte a zkoušet můžete až doma. Je to zajímavé, ale taková jsou pro tuto chvíli daná pravidla a nedá se nic jiného dělat. Z těch městských bych rád zmínil knihovnu, která je od dnešního data, tedy od 27.4. taktéž otevřena. Je to v omezeném provozu, není přístupná čítárna, není přístupný internet, můžou se tam pohybovat maximálně 4 lidé dohromady, vypůjčit knížku, odcházet domů bez nějakého dlouhého zdržování. A nyní se pomalu dostávám k tomu hlavnímu a k událostem posledního týdne, respektive teď víkendu, kdy ta situace nabrala rychlý spád. Jistě si mnozí z vás budou pamatovat, že jsem vás informoval v minulém týdnu o tom, že v Mariánských Lázních evidujeme celkem 9 případů nákazy koronavirem. K neděli 26.4. se podle informací z krajské hygienické stanice toto číslo zvedlo na celkem 51. Je potřeba ale upozornit na jednu podstatnou věc. Z těch 51 nakažených je jich celkem 42 v místní nemocnici a na lůžkách na následné péče. Pro obyvatele města to tedy znamená, že ten počet pozitivně nakažených mimo to samotné zdravotnické zařízení zůstává takřka nezměněn. Z toho důvodu také, jakožto samospráva, nebudeme přistupovat k žádným dodatečným bezpečnostním opatřením nebo dalším restrikcím. Byl jsem informován jak krajskou hygienou, tak i zástupci nemocnice Mariánských Lázních, že momentálně průběh té nemoci u všech, ať už se jedná o pacienty nebo zaměstnance nemocnice, je mírný, pouze s kašlem bez příznaku, co se týče teplot. Pro tuto chvíli je vyčleněno v nemocnici jedno patro, kde jsou pacienti s koronavirem alokováni. Zatím nebyl žádný přesun do jiného zdravotnického zařízení. Chtěl bych využít této příležitosti, protože několik článků, které probíhaly internetem v posledních dnech, zmiňovalo také výskyt nákazy v našem domu s pečovatelskou službou. Tato informace byla dementována již během víkendu s samotným vedením domu s pečovatelskou službou v Mariánských Lázních a já bych zde chtěl opět opakovat, že v naší DPSC nebyl koronavirus v žádném případě objeven. Není tam žádná nákaza, žádný z pacientů, respektive z klientů, ani ze zaměstnanců DPSky nebyl pozitivně testován na koronavirus. Týká se to opravdu nemocnice. Já bych pro tuto chvíli už chtěl akorát vám všem popřát příjemný následující týden. Dbejte nadále všech opatření a nařízení vlády. Můžete se už pohybovat venku, nicméně stále za podmínky, že si budete chránit dýchací ústrojí ochrannými pomůckami.
a mějte hlavně pevné nervy, nenechte se příliš vystrašit, dbejte ochrany sebe i svých blízkých. Mějte pěkný den.